Vážení diváci, vítám vás u dalšího pokračování vašeho oblíbeného cyklu Fluorescenční svět. Jako obvykle i dnes tady přivítáme vzácného hosta. Dnes je jím slavný cestovatel, objevitel a průzkumník, pan magistr Stanislav Vosol sobě. Vítejte ve studiu. Pan Stanislav podnikl téměř 9 expedic do Mediteránu a Středomoří bude tedy hlavním tématem našeho dnešního rozhovoru. Pane magistře, nedávno jste své zážitky z Mediteránu shrnul ve své knize S machrem ve Středozemi. O čem tato kniha pojednává? Tato kniha pojednává o našem transektu, který jsme vykonali s kolegou doktorem Ponertem, který začal na jednom pobřeží Itálie a jeho cílem je překonat napříč celý italský poloostrov. Téměř máme za sebou již 250 km. Kniha zaznamenala obrovský úspěch, jen během autogramiády se prodalo téměř 63 tisíc výtisků. Kritici ovšem tvrdí, že hlavním důvodem úspěchu je překlep v nadpise. Co vy o tom soudíte? Já myslím, že to nebude pouze tím překlepem. Já mám řadu ohlasů přímo od čtenářů a například jedna čtenářka mi napsala: četla jsem všechny vaše knihy o Středozemi a dobrodružství, která líčíte v této knize, jsou naprosto nejfantastičtější. Takže já myslím, že ten úspěch je dán tím, co jsme skutečně zažili s panem kolegou Ponertem, ne v nějakým překlepem. Váš transekt se však neomezuje pouze na Apeninský poloostrov, nemýlíme se? Nemýlíte se. Naším cílem je překonat v tom stále stejném směru celou zemi. To je ovšem velice ambiciózní. Ano, je. Ve vaší knize uvádíte, že Mediterán vás nadchl ze všech světových biomů nejvíce. Čím to bylo? Já jsem procestoval plno různých biomů a Mediterán mě nadchl tím, že je tam že je zde největší pestrost různých typů krajin, terénů. Jsou tu různé stráně, ostrohy, lesy. Já myslím, že nikde jinde tak úžasnou paletu krajinných typů nemůžeme spatřit jako Mediterán. Prozkoumal jste i řadu pralesů. Opravdu vás nadchl Mediterán více? Ano, například mám velmi dobré zkušenosti s Jofínským pralesem. Měla jsem na mysli hlavně tropické pralesy. Jasně. Byli jsme na expedici v Thajsku, strávili jsme zde asi 20 dní chození po pralese a musím říct, že škálu biotopu, kterou jsme zde nalezli, skutečně se nevyrovnala tomu, co jsme nalezli s kolegou Ponertem v Mediteránu. Já myslím, že ten Mediterán je opravdu pestřejší. Přážně je to dáno i tím, že tam je vápencové podloží, velmi bizarní skály, členité stráně. Takže já myslím, že Mediterán jasně vyhrává. Uvádíte i kontroverzní názor, že pestřejší paletu biotopů než v tropech jste našel i v Arktidě. Asi s tím bychom se možná i trochu přeli třeba s kolegou Mikátem, ale já si za tímto názorem stojím. Když jsem prozkoumával arktický biom, tak skutečně každá skála, každý kámen záleží, je úplně prostředí samo pro sebe, záleží, jestli je oslunený, zastíněný, jestli je na větru nebo za větrem. Takže já myslím, že ta pestrost je i v Arktidě větší než v tropickém pralese. Vraťme se zpátky k Mediteránu. Toto prostředí se svým výskytem neomezuje pouze na středomořskou oblast. Jak je to možné? Je to možné z toho důvodu, že mediterální prostředí není podmíněno geograficky, ale klimaticky. A to podnebí, které vytváří Mediterán, se vyskytuje i v jiných částech světa. To vám objasním zde na obrázku proudění vzdušných mas na planetě Zemi, který znáte pravděpodobně už ze středních škol, kdy podél planety Země se vytváří několik tzv. Konvektivních buněk, což jsou atmosférické útvary, ve kterých cirkuluje vzduch. A když se podíváme od rovníkových oblastí k polárním oblastem, tak zde nalezáme několik odlišných typů vzdušného proudění. Jednak v rovníkových oblastech, kde je teplo, tak tam vlhký vzduch stoupá vzhůru a vzniká mohutná oblačnost. Proto v tropech je vlhko a neustále prší. Naproti tomu ve o něco vyšších zeměpisných šířkách,
zhruba kolem obratníku. Tento vzduch padá zpět k zemi a vzhledem k tomu, že ten vzduch padá z vyšších výšek atmosféry, tak je suchý a poměrně chladný a v těchto částech je potom sucho a je zde aridní klima. Pak ještě se vytváří poslední buňka, kde se střetává vzduch z polárních oblastí se vzduchem z jižnějších oblastí a zde vzniká takzvaná polární fronta, kde je opět velmi vlhko, protože zde vzduch stoupá do výše. A z hlediska vzniku klimatu je důležité, že tyto konvektivní útvary se nejsou vázány na jednu konkrétní zeměpisnou šířku, ale tak, jak se střídají roční období, tak se tyto útvary pohybují po zemi k severu a k jihu. V oblasti Mediteránu je v létě oblast vysokého tlaku, kde klesá suchý vzduch z vyšších vrstev atmosféry a tudíž je zde sucho a neprší. Naproti tomu v zimní období se přesune do oblasti Mediteránu polární fronta od severu a je zde velmi vlhko. Kromě proudění vzdušních mas je dále klima ovlivňováno prouděním mas vodních. To jsou ty známé mořské proudy a oblast Mediteránu je vázána na studené proudy, které se vrací ze severu či z jihu, podle toho, jestli se nalézáme na jižní polokouli nebo severní polokouli. Zde na mapě vidíte modré šipečky a přesně v místech, kde jsou modré šipečky, se vyskytují na pobřeží mediterální oblasti. Zde máme na mapě všechny světové mediterální oblasti. Jednak je to oblast Středozemí, ale dále nalézáme podobnou oblast i v Kalifornii. Ta se nazývá Chaparral. Další mediterální oblast nalezneme v jižní Africe, ta se nazývá Fynbos. Je zde podobná flora, jako nalezneme ve Středomoří, ale většinou jsou to druhy zcela nepříbuzné. Tato mediterální oblast vznikla naprosto nezávisle a můžeme zde pozorovat zajímavé evoluční trendy, které jsou vázány na podnebí. A pokud se přesuneme do jiných koutů světa, tak v Jižní Americe, v Chile, je oblast Matorral, taktéž oblast mediterální, a v Jižní Austrálii je oblast Malé, kde je taktéž stejné klima. Naše nejznámější mediterální oblast ve Středomoří se nazývá Makis ze starých latinských slov. Tohoto slova je odvozena i výraz makie a znamená to něco jako keříkovitý porost. Ze stejného základu jsou odvozena i slova, která označují ostatní mediterální oblasti na světě. Takže Mediterán má na Zemi relativně malou rozlohu. Ano, je tomu tak. Skutečně Mediterán zabírá asi pouhé 2% zemské plochy, ale musím dodat, že malé oblasti Mediteránu můžeme nalézt i mimo to oblasti, které jsem vymezil. Protože, jak už jsem zmínil v úvodu, co je typické pro Mediterán, je ta vazba na členitý bizarní relief. A i v jiných zeměpisných oblastech, než jsem vyjmenoval, můžeme nalézt útvary, jako jsou vápencové skalní bradla, stráně a podobně. A i v těchto oblastech se může v příhodných podmínkách vyskytovat biotop podobný Mediterán. Abych uvedl nějaký příklad, tak například u Jény v Německu, to je na 50. stupni severní šířky, se nachází poměrně velké území s vápencovými stržemi a stráněmi, kde taktéž můžeme nalézt mediterální floru a faunu. Jako příklad bych uvedl tento tořič včelonosný, který my mimo to najdeme i všude ve Středozemí.
ale nemusím jezdit ani do Jény, což tedy velmi doporučuji. Stačí, že se podíváme do českého krasu. I zde nalezneme podobné vápencové útesy a stráně, kde taktéž je mediterální fauna a flora. A samozřejmě, abych neurazil návštěvníky Flonoci z Moravy, tak samozřejmě Pálava je nádhernou ukázkou mediterálního biotopu v Čechách, tedy na Moravě. Vy jste navštívil Mediterán ve všech ročních obdobích. Můžete nám tedy popsat ze svých vlastních zážitků, jaký je tam průběh toho počasí? Ano, velmi rád. Ten průběh počasí je opravdu velmi dramatický a některé vzpomínky, které na to mám, jsou opravdu velmi hrůzostrašné. Já začnu vědecky klimadiagramem. Ten nám objasní, jaké jsou základní rysy mediterránního klimatu. Zde na obrázku vidíme klimadiagram pro Neapol. To je typické mediterrání město na jihu Itálii. A na typickém klimadiagramu vidíme červenou křivku, která vyjadřuje chod teploty během roku, a modrá oblast vyjadřuje chod srážek během roku. Když se podíváme do poslední části toho grafu, který vyjadřuje průběh srážek, tak vidíte, že část grafu je nakreslena odlišnou barvou. To je z toho důvodu, že horní část grafu pro srážky má jiné měřítko. To, co je nad výraznou černou linií, je v měřítku, které je 10x hustší než to pod tím. Je to proto, že v tropických oblastech jsou srážky až 100x výraznější než v oblastech pouštních, aby do jednoho klimadiagramu se mohly kreslit chody klimatu pro všechny zeměpisné oblasti. Tak tedy zpátky ke Středomoří. Vidíme, že v období zimním je množství srážek velmi vysoké, dokonce až extrémně vysoké na podzim, ale naproti tomu v letních měsících, jako je červenec a červen, je množství srážek velmi malé. Dokonce vidíme, že křivka srážek je pod křivkou teploty. To na klimadiagramech ukazuje na aridní klima. Klimadiagramy jsou totiž kresleny v takovém měřítku, aby respektovali tuto základní vlastnost biomu. Když srovnáme klimadiagram pro Neapol s klimadiagramem pro Prahu, tak vidíme, že v Praze je největší množství srážek v letních měsících, ať se to nezdá, a chod teplot má podobný průběh, ale co je důležité, u nás teploty klesají pod nulu v zimních obdobích, zatímco v Mediteránu se nuly pouze dotýkají a v některých přímořských oblastech ani nikdy nemrzne, nebo jenom velmi výjimečně. A srážek, pokud srovnáme absolutní úhrny srážek, tak v Mediteránu je srážek mnohem víc než u nás. Všimněte si, pro Prahu je to 580 mm, kdežto pro Neapol je to dokonce 1000 mm. Důležité je jejich rozložení v průběhu roku. Zatímco u nás jsou srážky rozloženy víceméně rovnoměrně, tak v Mediteránu je velmi výrazné srážkově bohatá zima a výrazné srážkově deficitní léto. Ještě dodám pro některé případně zmatené diváky, termín aridní klima je přesně definován tak, že odpar převažuje nad srážkami. To přesně vidíme z průběhu křivek na klimadiagramu. Tak a teď konkrétně k tomu, co jste se ptala. A to byly mé vlastní zážitky s mediteránním podnebím. My jsme navštívili s kolegou Ponertem Mediterán jak v zimě, tak na jaře, a sám jsem ho již několikrát předtím navštívil v létě. A pokud začneme tedy od zimních měsíců, to je skutečně Mediterán velmi nepřívětivým prostředím pro život. Lidský tedy, dodávám. Je zde teplota okolo nuly, v průměru okolo 0 až 10 stupňů, a neustále zde mrholí. Neustále znamená od října až do března. Mlžit umíte dobře, ale tady jsme na cestovatelském pořadu, nikoli v politické diskuzi. Takže bych byla ráda, kdybyste se dostala k těm konkrétním zážitkům s mediteránním klimatem. Ano, omlouvám se, já jsem se nechal poněkud unést klimadiagramem.
ale nyní k tomu, co jsme zažili. Některé zážitky, které jsem líčil v knize, byly opravdu mnohem horší, než jak vyzní z knihy. Opravdu jsem si netroufl to napsat tak naturalisticky, jaké to bylo v přírodě. A to, co bylo nejhorší, bylo to, co jsme zažili v Mediteránu v zimě. Zimní období je pro člověka opravdu nehostinné. Je zde neustále teplota mezi 0 až 10 stupni a naprosto stále mrholí. To naprosto stále znamená, že v listopadu začne mrholit a mrholí až do března. Jak vidíte zde na fotografii, tak nejvyšší vrcholky hor Mediteránu jsou zhruba, je to hranice 1000 metrů nad mořem, jsou trvale zasněženy sněhem, který je velmi rozčvaňhaný a jeho velké množství, protože jak už jste viděli z tím diagramu, srážek je zde hojnost, takže pokud nedojde k velkému tání, tak zde může být i několik metrů sněhu. Ale nižší nadmořské výšky jsou bez sněhu a může zde normálně růst zelená tráva. Jediné, co je patrno, je, že jsou opadané listnaté stromy. Ale některé neopadavé druhy, jako například oliva, jsou stále zelené. Pokud potkáme v zimním období Mediteránu nějakou řeku, tak nás nadchne svojí vodnatostí. Skutečně každá sebemenší bystřina se stává dravou divočící řekou, která odvádí ty velké množství srážek. V podrostu můžeme nalézt kvést některé časné druhy cibulovin, jako třeba ladoňky, nebo tato pěkná orchidej, co se jmenuje barlie, tak kvete již v únoru. Samozřejmě zima je období, kdy zrajou pomeranče a sklízí se olivy, proto pokud by jste chtěli do Mediteránu zavítat z ryze labužnického hlediska, tak mohu zimu doporučit, ale spíše raději do hotelu než pod stan. Když do Mediteránu přijde jarní období, tak srážek poměrně rychle ubývá, všechno se zazelená, jak vidíte z této fotky. A pokud se nějaké srážky vyskytují, tak jsou to pouze nárazové bouřky, ale mohou trvat i poměrně dlouhou dobu. Srážek je tudíž stále vydatné množství, teploty se začínají velmi rychle zvyšovat, to znamená, již v květnu mohou teploty v Mediteránu klidně dosahovat 30 stupňů Celsia. A krátké mediterání jaro je skutečně období nádherné, všechno kvete, všechno je svěží. A pokud byste chtěli navštívit Mediterán z hlediska botanického, tak bych doporučoval období jara. Pokud byste v období jarním navštívili stejnou řeku, která vás uchvátila svojí dravostí v období zimním, tak byste nalezli pouze úzkou stružku, která se ztrácí v širokém kamenitém korytu. Léto v Mediteránu je pro Středoevropany asi nejznámější. Každoročně zde sem proudí miliony turistů, které ovšem bohužel obdivují převážně pobřeží. A málo kdy se vydají hlouběji do vnitrozemí. Kdyby to udělali, tak by viděli skvělou podívanou na naprosto vyschlou krajinu, kde pouze odolné olivové stromy, které se mohou dožívat mnoha set let a mají velmi tlusté kmeny, mnoho kořenů a mohutné zásoby vody, tak pouze tyto stromové formy dokáží během letního období fotosyntetizovat. Všechny byliny a trávní porosty usychají a celé 3 měsíce letního období je v Mediteránu naprosto sucho. Největší sucho je během září, ale návštěvníka, který je o něco pozornější než běžný plážový turista, mohou překvapit některé zajímavé úkazy, třeba například, že z naprosto holé kamenité stráně najednou vyráží ohromné stvoly úžasných květů. Tato rostlina, kterou vidíme na obrázku, se jmenuje Urginea maritima a můžeme ji běžně potkat třeba na pobřežních útesech. Co nás překvapí, je obrovská cibule, která má průměr až 20 cm, která je těsně pod povrchem země. Ta shromažďuje zásoby a umožňuje rostlině přežívat suché letní období a na sklonku léta, v září, z této cibule vyrazí až 2 metry vysoké
nějaké květenství bílých květů, které využívá toho, že na sklonku léta je stále vysoké množství hmyzu, který upřednostňuje spíše slunné a teplé letní období, než velmi vlhké období zimní. A rostlina vykvete, je opylena a v nadcházejícím období podzima a zimy, kdy je vlhko, vyráží listy a poté fotosyntetizuje. Kromě urginei můžeme nalézt i rostliny, jako je brambořík nebo ocun. Všechny tyto rostliny se vyznačují typickým mediterálním životním cyklem, že kvetou na sklonku léta před začátkem podzimu, kdy ještě je teplo a slunečno, a potom během zimy mají listy a fotosyntetizují. Na konci zimy na jaře usychají a přes léto jsou zatažené a přežívají formou hlíz nebo cibulí. Právě za účelem prozkoumání zimního životního cyklu mediterálních rostlin jsme uspořádali s kolegou doktorem Ponertem naší dobrodružnou zimní cestu po Středomoří. Zajímají nás především orchidé, které jsou typické tím, že vyráží listy již na podzim a celou zimu fotosyntetizují. Co je velmi zajímavé, některé druhy orchidej z Mediteránu jsou rozšířené i v našich oblastech a i zde si zachovávají tento typický životní cyklus. A často můžeme u nás spatřit mediterální druhy orchidejí, které mají naprosto promrzlé listy, prokřehlé, napůl spálené mrazem, ale stejně se nevzdají možnosti mít listy přes zimu. Během naší cesty jsme nalezli mnoho případů toho, že i v Mediteránu se orchideje během zimy zelenají. Pro doplnění a ujasnění zde ještě můžete si prohlídnout podrobnou tabulku životních cyklů mediterálních hlíznatých rostlin, například orchidejí, kdy horní typ označený jako A jsou ty druhy, které vyráží listy během zimy a mají listy přes zimu, během května vykvétají a už v té době často vidíme, že listy odumírají a uvadají. Během plného květu a tvorby semen je rostlina téměř skoro suchá v listové části a na sklonku jara rostlina kompletně usychá. Opačný typ označený na obrázku jako B jsou rostliny, které mají životní cyklus spíše středoevropský. Ty vyrážejí až v dubnu či v květnu. Nejdříve tvoří bohaté listy, velmi rychle kvetou a stále během období kvetení jsou listy zelené a rostlina uvadá výrazně později až během léta. Tyto rostliny jsou v Mediteránu spíše vzácnější, protože mediterální léto začíná velmi rychle a je velmi suché. Díky té dramatické skutečnosti, že v Mediteránu je zima velmi mírná, si mohou rostliny dovolit ten luxus, že nemusí listy schazovat každou zimu, ale mohou zde být i formy, které jsou vždy zelené. Zde vidíme ukázku rostliny, která se jmenuje Ruskus, a pokud byste si mysleli, že tato rostlina má vždy zelené listy, tak je to omyl. Tato rostlina má vždy zelené větévky, které jsou přeměněny na listy. To si můžeme dokázat tím, že prostřed listu najednou vyráží květ. To by se u normální slušné kytky nestalo. Odborně se tento útvar, který není listem, nazývá jako filokládium. Jiný známý příklad vždy zelené rostliny je myrta a vždy zelené, neopadavé anebo částečně opadavé mohou být i některé druhy dubů. Toto je Quercus coccifera. Je to dub, který vypadá podobně jako cesmína. Můžeme ho najít v těch klimaticky nejpříznivějších částech Mediteránu, což je většinou při pobřeží, kde skutečně díky blízkosti moře nikdy nemrzne. A pamatuji si, když jsem se prvně setkal s touto rostlinou, když jsem se procházel po mořském útesu, že jsem si říkal, to bude zřejmě keřice smíny, ale poté jsem se zanořil hlouběji a našel jsem tam několik žaludů, což mě naprosto zarazilo. Několik těchto žaludů jsem
odnesl domů, vypěstoval a skutečně z nich vyrostla tato rostlina, čím jsem dokázal, že tyto plody patřily této rostlině a že toto skutečně je dub. A jiným podobným dubem je Quercus ilex, tento se jmenuje dub cesmínolistý, přestože listy nevypadají jako cesmína, ale v Mediteránu je taktéž velmi hojný, můžeme ho nalézt dále od pobřeží, stoupá i poměrně vysoko do hor, taktéž většina jeho listů přes zimu neopadá. Výše v horách ovšem nalezneme naše běžné opadavé druhy dubu. Co se týče dubu Quercus ilex, je zajímavé, že on migruje až do Anglie. Je to dáno tím, že to, co ho limituje v rozšíření, je chladná zima, nikoli chladné léto. Proto se může vyskytovat i na anglickém pobřeží, kde taktéž nikdy nemrzne. Na mapce vidíme potenciální migrační cesty podél atlantického pobřeží, kudy se mediterální rostliny dostávají až na britské ostrovy. Na tomto obrázku vidíme vstavač trojzubí. Na tomto druhu bych chtěl demonstrovat jiný způsob, jakým mediterální rostliny migrují mimo Mediterán. Tento druh můžeme nalézt u nás třeba na jižní Moravě, jiné lokality jsou třeba v západním Německu, na Slovensku a podobně. Ovšem vždy v teplých oblastech. Tato rostlina přetrvává zimu prostřednictvím hlíz, ale jak už jsem řekl, že některé orchideje mají listy celou zimu, tak toto je zástupce této skupiny. A jeho rozšíření taktéž limituje mráz, ale je poměrně odolný, tudíž se může šířit panonskou oblastí až k nám na Moravu, případně podél Alp do západního Německa. Celou problematiku rozšíření mediteránních druhů shrnuje tato belgická školní mapka, která znázorňuje izotermy teplot v lednu. To, co je modře, je území, kde průměrná teplota v lednu klesá pod nulu. To, co je žlutě, jsou území, kde je průměrná teplota nad nulu. Vidíme, že přesně modrá oblast kopíruje rozšíření, které jsme viděli u dubu Quercus ilex. Ukazuje to, že druhy jsou limitovány během rozšíření právě nejchladnějším zimním měsícem. A co tedy ty vaše autentické zážitky? No, já bych nerad vám tady líčil to, co si můžete přečíst té knize, není zas tak drahá. Aspoň nějakou malou ochutnávku byste našim posluchačům mohl utrousit. Povězte nám například, jak jste přežívali tu krutou zimu v Mediteránu. No, to bych mohl naznačit také tady do studia. Vidíte, že jsem vybaven péřovou bundou. Mohu vám prozradit, že od naší výpravy Mediteránu jsem tuto bundu ze sebe nesundal. Skutečně tam jsem zjistil, že takto teplá bunda je základem a zcela nezbytná pro přežití. Bez ní bych tu pravděpodobně nebyl. Můj kolega, který ji neměl, dnes leží na půlovce a možná, že zde zítra již nebude. Takže pro cestovatele je mediterální klima krušné. Jak se projevuje na vegetaci v Mediteránu? Na vegetaci se projevuje velmi různě podle toho, kde se ta konkrétní vegetace vyskytuje. Mediterán, jak jsem řekl na úvod, a je to to, čím mě nejvíce fascinuje, je nesmírně pestrý. Můžeme zde najít všechny různé vegetační typy a pokud začnu s krátkým výčtem, pokud dovolíte, tak bych začal horským pásmem. Hory v Mediteránu dosahují poměrně značných výšek, řada vrcholů přesahuje i 2000 metrů nad mořem a v těchto výškách od 1000 metrů nad mořem můžeme najít biotopy, které připomínají naše horské oblasti. Jsou to klasické horské květnaté louky s velkým množstvím vlhkosti. Skutečně zde najdeme i velké množství našich středoevropských druhů, které se po horských pásmech mohou dostávat až hluboko na jih, až na samé cípy Apeninského či Řeckého poloostrova. Jako ukázku bych uvedl například driádku osmiplátečnou. Tato rostlina se vyskytuje od Špicberg, kde roste na samém mořském pobřeží, až po Mediterán, kde se vyskytuje ve vysokých horách, třeba v Řecku nebo v Albánii. Pokud se stoupíme o něco níže, tak zde můžeme najít
překrásné jedlové pralesy, ovšem není jich mnoho. Většina z nich byla v Mediteránu vykácena a neustále jsou káceny. Ukázku takovéhoto pralesa jsem navštívil v Albánii a jen za dobu mé krátké návštěvy, která činila 1 hodinu, protože poté jsem uprostřed pralesa nalezl medvědí stopy, které mě natolik vyděsily, že jsem prales velmi rychle opustil, tak za tuto pouhou hodinu padl v pralese jeden mohutný stoletý strom rukou místního dřevaře. A to se děje každý den v roce a pralesy se neustále zmenšují. A vypadá to, že do 100 let veškeré albánské pralesy padnou díky těžařům. Když se stoupíme z jedlového pásma o něco níže, tak můžeme nalézt rozsáhlé porosty bukových lesů, které opět připomínají bučiny, které známe z našich zeměpisných oblastí. Častý je tu například i tis, který je u nás zácný. Jak vidíte na obrázku, to je opět z naší zimní expedice. V zimě tyto oblasti jsou naprosto kompletně pokryty sněhem. V nižších nadmořských výškách vstupujeme do pásma doubrav. Tyto doubravy jsou velmi pestré už z toho důvodu, že v Mediteránu je velké množství dubů od klasických opadavých, které jsou i u nás ve střední Evropě, až po ty neopadavé či poloopadavé druhy, jako je Quercus electrica, Quercus coccifera. Tyto doubravy jsou velmi květnaté, nacházíme zde bujné křoviné patro i bylinné s množstvím. Tváře těchto lesů jsou velmi závislé na tom, zdali jsou obhospodařovány člověkem nebo ne. Velmi častá je v Mediteránu pastva, která na rozdíl od našich oblastí, kde je omezená pouze na pastviny, které jsou oploceny elektrickým ohradníkem, tak v Mediteránu to je situace přesně opačná. Tam nejsou ohraničené pastviny, ale města a všechno mimo města ta jsou pastviny. To znamená, že stáda dobytka, především koz a ovcí, se pohybují volně celou krajinou a spásají jak machie, tak lesy. Tudíž tvář lesu je velmi pestrá podle toho, jak intenzivní je pastva. Kromě listnatých lesů můžeme nalézt i cedrové porosty a borové porosty, zvláště v přímořských oblastech. A specifikou Mediteránu jsou i lesy kaštanů. Ty bych vám zvláště nedoporučoval na nocování, protože, jak asi znáte, kaštanové plody, jedná se o pravý kaštan, jsou velmi ježaté a ty ostnité plody vystýlají celý les, to znamená, není možné si nikam lehnout, protože tyto osny proděraví jak stan, tak karimatku, tak váš spacák. Buď chodíte v sandálech, nikoli potech, tak velmi častým jevem je, že vám pronikne kus kaštanového plodu mezi nohu a sandály a zde se zařízne hluboko do kůže. To je ovšem strašné. To je strašné. Stalo se nám to mnohokrát a nebylo to dobré, ano, nebylo to dobré. Může člověk dostat klidně otravu krve. Vidím, že Mediterán je opravdu velice nebezpečnou krajinou. Ano, a jak už jsem mluvil i o dobytku, tak tento dobytek může být taktéž nebezpečný, protože člověk si může myslet, že je například za ohradníkem, což se nám jednou z toho, když jsme nocovali, ale potom jsme zjistili, že nejsme za ohradníkem, ale pouze u ohradníku, a pastviny byly z obou stran toho ohradníku, pouze patřili jinému majiteli. To znamená, že když jsme ráno vstali, tak jsme zjistili, že jsme uprostřed stáda krav, které vypadaly velmi zuřivě, takže jsme rychle zbalili stan, přehodili ohradník a pokračovali v táboření na druhé straně ohradníku, kde se tato situace opakovala ve stejném stavu asi po půl hodině, takže jsme raději místo opustili. Ovšem takovéto pasené lesy jsou velmi, velmi bohaté na druhy rostlin. Například tento les, který vidíte na obrázku, byl plný orchidejí. Promiňte, ale vy pořád mluvíte jenom o lesích. Ale lesy nejsou to, co si člověk představí, když se řekne Mediterán. Co to je ten pravý Mediterán, ten archetypální Mediterán? Ano, omlouvám se, opět jsem se nechal trošku unést. Pod pojmem Mediterán si každý představí machy. A to je ten typický křovinatý či keříkovitý porost. Ale pokud Mediteránem procházíme a nejsme v oblastech, kde je vysloveně teplo, jako nejjižnější části
Řeckého poloostrova či Sicílie, tak skutečný Mediterán ve formě machí se vyskytuje jenom blízko pobřeží a do nadmořských výšek nejvýše 500 metrů nad mořem. Všude dál jsou přirozeným porostem jsou různé druhy lesů. I samotná machie je do jisté míry antropogenní, protože vliv člověka v Mediteránu, vlastně dá se říct, člověk k Mediteránu patří od nepaměti a posledních 10 000 let v Mediteránu probíhá zemědělská činnost, především pastva, a musíme zdůraznit, že i machy jako taková je do jisté míry podmíněná pastvou. Čím intenzivnější je pastva, tím je machy nižší. A velké množství lesních porostů v Mediteránu taktéž je v současné době nahrazeno machy, přestože bez vlivu člověka by zde byly lesy. To možná, pokud jste zaslechli poměrně nedávno zprávu, já jsem se s ní setkal v metru, na informačních tabulích psali, že Řekové díky krizi sahají po svých lesích, což všechno je zřejmě typické. V každé krizové situaci Řekové první, co udělají, tak vykácejí své lesy, a skutečně řecká krajina je velmi odlesněná a rozloha machy je dána lidskou činností. Ovšem dávám vám plně za pravdu, že machy je to skutečné na podstata mediteránního biotopu, a pokud byste chtěli poznat Mediterán, tak nesmíte machy vynechat. Náš pořad se již pomalu blíží ke konci, ale prozraďte mi ještě, kam se chystá vaše příští expedice. Bohužel musím vás poněkud zklamat, jak už jsem řekl, můj kolega doktor Ponert leží nyní na Bulovce po jedné nezdařené tropické expedici a jeho osud tedy není zcela jasný, zda bude moci dále cestovat. A co si budeme povídat, v mém věku už člověk má také jiné povinnosti, takže možná éra expedicí bude nahrazena érou šetření na dům a podobné věci, které člověk potřebuje, aby se zajistil pro další život a aby zajistil život dalším generacím. To mě ovšem mrzí, že naše republika takto přichází o významné činitele na poli objevitelských cest. Nicméně děkuji vám za tento rozhovor, za váš čas, vám děkuji za pozornost a těším se na shledanou při dalším díle našeho seriálu. Děkuji, na shledanou. Zpátky k Mediteránu. Toto prostředí se svým výskytem neomezuje pouze na Středomoří. Jak je to možné? Co je důležité pro existenci mediteránního prostředí, je hlavně mediterání klima. A mediterání klima je dáno... Já si to musím prostudovat, co tady můžu. Tak to si jdem znova. Protože já mám pocit, že jsem se dost zasekával už jako několik otázek, že už jsem to neříkala plynule. Já taky ne. Já kouknem zase, jak to vypadá. Je to přišlo v pohodě. Jo. To nemusí vypadat. Já se tam hrozně šmatlám v tom. Cože? Ještě mi zní blbě, když to nebude vypadat profesionálně. Jako uvědom si, že Standa nedělá přednášku a místo toho dělá tuhle tu kravinu. Ano. A když tahle ta kravina ještě navíc nebude vypadat profesionálně, to úplně... tak to bude úplný trapas a ano. Úplně podělaný a prostě všechny to znechutí. Bude to hned na začátku té fluonoce. Jestli se to proleží takže... popraskama se Standovými no. Standovýma fotkama, ještě dáme ten skleník. Tak... A jak tady vypadá počasí v Mediteránu během roku? Ještě tam bylo něco, tam zapomněla z toho. Ne, to jsi zapomněl ty. Jako tady nemám žádnou další otázku.
Jo, takže já jsem. Nazdar. Takže teďka bys chtěl říct něco, teď bys měl upustit ukazovátko, nebo třeba hodit po nich ten tabák. Tohle tam určitě nejde, jinak teď už usnou. Ještě dodám, že aridní klima z klimatologického hlediska znamená, že odpar převažuje množství srá, to jsem řekl, co to je, jo? Stop, všechno špatně. Odpar. Aridní klima po třetí. Jak to je? Odpar převažuje nad srážkami. Aridní klima po čtvrté. Ještě možná dodám, že aridní klima, pokud náhodou někoho z vás tento termín zmátl, tak z klimatologického hlediska je definován tak, že odpar převažuje nad srážkami. To by taky do nekůvěný místce. A lidní klima po osmisté čtvrté. A lidní klima po M plus 25. Ještě dodám, pokud náhodou některý z diváků... To se nevím říct. To cvaklo. Ano, to cvaklo. Pokud na jaře navštívíte tu stejnou řeku jako v zimě, tak již místo divočícího veletoku najdete pouze úzkou stružku, která se ztrácí v kamenech. A... k tomu dodal. No. Je hrozný, že jde téma říkat něco jako to, prostě tam žvadla, to bude hrozný. To bude zvětšený. Ký té dramatické zkušenosti. Ale skutečnosti. To je divný spojení, ale... Tak to řekni nějak aspoň dramaticky, že? Ano. Tohle je příležitost prolomit ten svůj jednotvárný projev a říct to dramaticky. Můžu pokračovat. Ne. Tak jednak, já to stejně chci říct znova, protože jsem nekoukala do kamery. Bohužka nejím v nemocnici, ale... Jo, jedna věc je hlavně v nemocnici, ale to už si jednou říkala, to už stejně nepřetočím. Druhá věc, neházej to celý na hopa. Jo, no jo, ano. Jako Stando, ty šetříš na domeček. Ano. Jo, to je pravda. Přiznej se. Ano. Ty už budeš mít domeček. No, asi jo. Kde? Nevím. No, možná nebude mít domeček, ale stráví zbytek života tím, že na něj bude šetřit, takže už nikdy nikam nepojede, protože by to bylo moc drahý.